A opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za bestie. A my se chystáme k útoku na Charoles. Jeden z cílů naší kampaně. A jsem přemýšlel, že bych ještě počkal tady na ogry, ať se doplní, a tady máme taky nějaký drobný ztráty. A chtěl jsem přendat Tauroxovi, vlastně jsem chtěl přendat tu Gorgonu. Co uděláme teďka, ale počkej, jo, dobrý, ale nebudeme čekat, zautočíme rovnou a spíš uvidíme, jestli to bude automatický, nebo jestli budeme bojovat, to jsem zvědav. Rozhodné vítězství. Oh, přijdeme v harpy a přijdeme v pejsky. Jak vypadá mapa? Ty jo, dvě kola na na ztráty? OK. Počkej, teď otázka spíš, jestli na mě nemůže tím druhým šmejdem udělat bleskový úder. Ale on jako v bleskovém on taky nemůže mít posily, že jo? To je otázka, nevím, to uvidíme. OK, Ulruka jsem chtěl poslat sem, hle. No, to bude hnus tohle, ale hold. Co dá dělat? Ježiš, počkej vlastně, teď tam není ničení vůbec. Já jsem si nevšiml. To je nula. Oh no, to je mi k ničemu. Prčic, OK, dobrá. Postavíme přístav. Postavíme tady tyhle ty. Mám peníze? Já nemám peníze do prčic. OK, tak nic. OK, to musíme nechat být. Ty, já myslím, že tady je ničení. Tam není, tam je nula. Nula, nada, nic. OK. Akšo. Počkej, ty jsi tady? OK. Nemrtváky asi necháme zatím nemrtvákama, uvidíme. Počkej, kdo to je? Ježí baba, můžeš, nemůžeš, OK, nevadí. A my máme ztráty, co? Budeme mít ztráty všude? Asi jo, co? Píří nákaza. Magický proudy jsou slabý. Okay. Můžeme to nějak kompenzovat, aspoň v tom postavení. Jaký jsou ty ztráty? Nula. Gazraguis. To jsem hýbal se všema. Výborně. Můžu ještě jednu armádu, ale já jsem právě přemýšlel, co udělám za další armádu. Jestli vezmeme nějakýho tohodle, třeba Malagora, jenže to mi zase někde vyspawnuje, já nevím kde, že jo. To je to, že... Já nevím, kde ho to spawnne, kde se objeví. Takže na to dlabeme, asi nějaký... Takže nepotřebujeme, dáme další kolo, uvidíme, jestli mě přepadne, nebo na mě zautočí teda tím bleskovým úderem. A právě úplně nevím, jak ten bleskový, já jsem ho nepoužíval nikdy. Bleskový úder a nevím, jak funguje, jestli funguje, hele, oni mi nabízí 3700, to je slušný, díky, nechci. Vím, že když se bráníte proti bleskovýmu, tak nemůžete, tak máte spojence, že, sebou. Ale nevím, jestli když útočíte bleskovým, jestli vy máte spojence sebou, to nevím. What? On se snažil zdrhnout asi, že jo? Počkej. Středu kořenů světa. To znamená, že on se snažil projít... Jo, on se snažil projít podzemní chodbou a my jsme ho zachytili. OK, dobrá. No tak to dáme automaticky, to má smysl bojovat to on to. Doplníme, co se dá. A dobrá, válečníci chaosu. Válečníci chaosu se vydali na moře, myslím, že minulý kolo. Tady se nalodili. Kde jsou? Tady jsou jední a ještě další jsou někde už. Tady vypluli.
Jasně, nepřítel, nepřítel, nepřítel. Taurox získaná setrvačnost 8? What? Jak to že? Základní setrvačnost plus 1 na začátku nového řádění. Za chvilku budeme mít řádění. OK, wow. Ne, nemám peníze, no, mám nějaký drobný peníze, ale tady nemám vůbec vyupgradováno, no kecej. První šutřík a nemáme upgrade. Taurox jsem tady vyleveloval. Zase jsme teda udělali bleskový úder, já jsem chtěl ještě tohle z toho asi dodělat, nebo kolik mám? Já mám ještě 4 bodíky, ne? 37, 38, 39, 40, jo. 4 bodíky. Je tohodle. Přirozené ztráty, doplňování ztráty, jo, to jsem taky. Ty všechno chci dopryčit. Všechno chci. No, to zdraví mu dáme. Co je to shromážení bez té kapacita verbování? To je takový, jako, to je dobrý, ale v momentě, kdy často přicházíte o armádu. Já chci, aby trošku vydržel víc v tom boji. On dostává občas na kokos. Kokos je, kokosák jeden. Takže to mě... Action! To mě trošku krká. Ježibaba se tady doplňuje, ta dostala slušně zabrat, ty bláho. Počkej, blokovat armádu nechci, urychlení výzev, a proč ne, no. Neúspěch, tyhle, tohle agent je. Action. Kuron, wow, to je velký město, ty jo. Ale slabá obrana. A i tady není žádná obrana. Jenže tady není ani žádný řádění do prčic. Nebo ničení. Já když to zaberu, kdyby to naprd. Kurňa, nebo počkej, možná u deseti. Při deseti můžu dělat už rituál. Už nejsem jistý. Co je špatný, tyjo. Wunsru může zatím verbovat někoho, hele. Wunsru může verbovat. Wunsru. Wow, tady máme plno, ok. Minotaury máš jedny, máš obra, máš tři splozence, máš dva. Tyhle, jednoho, tohle. Co by to chtělo? Buď to něco velkého, nebo něco... Nějakou těžkou pěchotu? Nějaký bestigory? Jo, minotaura ještě jednoho. Minotaura by bylo, nebylo špatný, mít ještě jedno minotaura. To je klasický minotaury. Nebo obouruční. Klasický. Bych se měl podívat, jestli vůbec on může verbovat minotaury, ale asi jo. Asi jo. Asi ne. Fuck. Jak si nemůžeš verbovat minotaury? Ježiš. A on nemůže ani bestigory. Počkej. Aha, on nemůže. To je zajímavý. No nic, tak příště, to nemají. To se bude hodit, to se nestratí. Ale počkej, co jsem chtěl u něho? Okay. Dobrá. S tebou teda čekáme, ty snech, dobrý. Co dal? Kdo dal? Aksho. Že ty jsi vyleveloval? Mě zajímalo jak, ale dobře. Blokovat armádu, možná se nám to bude někdy hodit, proč ne? Tenhle, než tam dojde, tak to možná dohraju už tu kampaň. Tu bitvu jednou bychom měli udělat taky, tuhle tu. To bych chtěl už. Kult rozkoší a Nagarond konfederoval. Konečně, hele, konečně, že vám to trvalo. Prvé mě oba požádali o mír a nakonec se teda rozhodli, že spojí síly. To se mi líbí docela tohle uvažování té umělé inteligence, jako. Hele, mír s ním neuzavřeme, tak spojíme síly a třeba ho porazíme dohromady. To je fajn, to je chytrý. Dobrá, no, takže tady tohle jsem totálně zabil, protože ničení už tady nevznikne. Vzhledem k tomu, že to není naverbovaný. Takže jo, tady můžeme jít leda tak někam do háje. Já to možná nechám, jako aby to zabrali. Tím jsem si přišel o úlomek, ale to je jedno, úlomku mám spousta. Ach jo, no teď otázka, kam chci jako jet s ním, že jo.
Jdem na moře. Třeba objedem nějaký poklady. Akšo... Oh. Hej, kam zmizela ta jich armáda? Pane Akšo... Cože? Nebo oni je porazili? S tímhle? To snad ne, ne. Hej, když. Stráže. O, Vargulfy má dva. Hrůzy, tady má tu káru. Jako dobrý, ale jediný, co můžu zabrat, je tohle. Takže to možná taky zabereme. A Wunsru nic, takže konec kola. Je, počkej, vlastně už možná měl být útok. Jedno. Kolo sem, kolo tam. Hejt na tome, sejde, hele. Dobrá, to bude Charles, Paravon byl zničen, zajímavé. To bude Charles, to je druhé sídlo. A pak už jenom ten, pak už jenom Hexoatl, takže souboje proti, jak se jim nedávám, ještěrům. Paravon zničen. Tady taky nemám, ty v Nagarondu. Jo, mám poslední dvě kola, pak mi dojdou prachy. Okay. Dobrá, ztráty nižší, vy máte ztráty... Stejně mi zemřou psi! OK, ne, to je jedno. Labu na to. Tak, krásta ničit, to by bylo dobré, krásta ničit, tyjo. 25 000 by se mi hodilo, tyjo. Jo, já mám krásta ničit, proč ne? Pač, ten... My máme... Co? Kde to máme? Tady máme to a já to můžu postavit někde třeba tady. Tady je taky nějaký ničení? Tady není žádný vůbec ničení. Tady nikde není ničení skoro. Protože jsem si ho celý dodrbal, že jo? Tady to jsem si taky dodrbal. Ale to je jedno. My máme ještě... Kolik nám zbývá ničení? 160. To je v pohodě. To doděláme jinde. Já jsem potřeboval prachy teďka. Pam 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 pam. Gorku plášť, jasný. Tak, pojď sem. Tady si hodíme. Nemusíme házet tábor, to můžeme rovnou postavit. Bum bum bum. Tohle. No, to by dáme i ty bestigory, bum bum bum, tohle nepotřebuješ, dáme ti hrůzu za kolo, dáme ti nákaza chaosu, tak a jsme bez peněz víceméně. Dobrá, tady jsme doplněný, přišli jsme teda o psy, to je škoda, ale můžeme naverbovat, přemýšlím si naverbu toho cigora pro něho, by bylo dobrý asi. Na druhou stranu, já už nemám jízdu. Na druhou stranu mám harpie zase. Ale harpie nejsou... Co? Jsou harpie? Tak dobrý jako jízda? A nejsou, protože... Protože se nemůžou schovat v lese. To mi je lepší jízda. Okay. Zase jsou lepší, že můžou lítat všude. Ale nemůžu se schovat v lese. Co já s tebou můžu naverbovat ještě nějaký minotaury, to je dobrý. Hele, tady jediný, co plánuju do budoucna, je možná odstranit jednoho lučišníka, jednoho ungorského nájezdníka a jedny nebo obě harpie, spíš jedny asi jenom. A dáme toho cigora. A tak. Kurňa, tady bude zase všude to. A jedno, to nic není. Dobrý, ty seš tady. On to dobil. A už tam děláš nějaký... Neděláš, co? Urychlení výzev. Úspěch, wow.
Člověk ani nečeká, že někdy uspěješ v něčem. Dobrá. Jo, já to dobiju, udělám tam obětní ten. Bum. Já tady můžu províst desítkový rituál teda, ale já si počkám asi na tohle, až tady vznikne nějaký ničení třeba. To by mohlo. Co to je? Tlusto kožec. Proč ne, proč ne, proč ne, mám nějaký peníze, můžeme ti něco vylepšit, co je tohle s tom, víc hrůzy, víc děsů. Síla magických rezerv by bylo super, kdybys měl šamana, ale to nemáš, takže to není super. Já jsem se chtěl na ty výzvy, tady je něco, když budu mít hrdiny, kolik hrdinů někde hrdinů, dítě budu být jednoho tahu ve 4 bitvách. Zase nemusí být s jedním, že jo? 4 hrdiny s vojsku. Ve vojsku. A co mi to přidává? Ochranné kouzlo, pasivní schopnost, strážce pro šlechtice, dosazené hrdiny, 15% fyzická odolnost. A jako to asi není špatný, není to žádný zázrak, ale kdo... Ale zase, že bych chtěl odstraňovat spoustu svých jednotek kvůli hrdinům. Já nevím, já jsem nikdy nebyl... Já nic se nikdy nedával. Nedával. Spoustu hrdinů do armád. Já to chyba asi. A počítač to dělá furt. Máš kolikrát 4-5 hrdinů, že jo, v armádě. Zvlášť elfové, těch mají, ty mají spousta. Tak, Ulruk tady trpí ztrátama. Co z toho? Tvoje vojsko si bude počínat v bitvě lépe, ale jak lépe? To je jako velení asi, ne? To je asi pohyb. To je jako ty značky jsou velení a pohyb. Dohled v kampani. Šance, že nejdeš. Jo, on tak to, on to, ok, on to neukazuje přesně co, ale... Vyloženě to náhodně něco vybere, ok. Buncerů. Buncerů, ty dostaneš ty minotaury taky někdy, až bude čas. Co tahle ty skály? Ty posádka žádná, všelijaká. To by mohl Buncerů dobít sám. Já myslím, že na to se cítí. Ano. Výborně. Tam taky nebyl žádnej. Ten. Žádný ničení. To nevadí, uděláme tady. Uděláme tady tohle. Třeba se někde něco najde. Ale není tady nikde, že jo? Nope. To je všechno tady, je to kaput. OK. Pss. Ono je furt stejně možný, že to zaberou. Znova. To je furt možnost, i když velmi malá v tomhle případě už. Tady můžeme udělat tohle asi. Hrůza 10% celé frakce. My máme tohle. Řádění, děs, magické rezervy, děs, úroveň velení nepřítele. Mně se líbí tohle, úroveň velení nepřítele. Okay. Aksho. A teď jako, když počkáme, tak tady začne vznikat ničení. A to ničení je i tady, ale počkej, tady máme co? Říši, s tou jsme ve válce, výborně. A tady ještě, to platí i na ten Gosel, nebo jak se to jmenuje, tohle z toho? Gorsel, ok. Tyjo, fakt že jo? Tak si tam zajedeme se podívat, ne? Co tady skejvení? Klan Ashin, co tady chcete? Běžte do háje, táhněte. Kazrek.
Nákaza chaosu a dohled nad... Poskytuje dohled, nevím, přijde, že není nic lepšího, stejně asi tam. Tak, máte tady nějakou armádu, lidičky. Ježiš, co tady děláte? Ikid drát, tyhle. Není chvilka, kdy já nenarazím někde na Ikita drápa, ale Ikita drápa narazíme všude. Yes, karta už za chvilku bude, už jenom 2 roky. Nagarond. Trpaslíci Attilea, spojenectví vojenský, wow. To jsou věci. Výzva dokončena, to je hezký. Jsme tady zase, Taurox jsme tady vylevloval, hele. Já jsem u Taurox se chtěl, jo, to ty děti chaosu by byly dobrý asi, co? Bestiální zuřivost, to jsem chtěl dodělat vlastně, pohybový dosah v kampani. Takže dáme tohle, pak dáme tohle, to je 38, 39 a pak na 40. Síla zbraní asi, nebo co já vím. Nebo tohle možná něco. Každopádně takhle, takhle. Tady už to není, co? Tohle to zabereme jak, já to musím proskoumat tady nějak. A tím to proskoumáme. Uvidíme, kde tady kdo kde tady je. Tohle to bychom mohli dobít. No, tam nic není, OK. Můžeme tam jet rovnou, můžeme tam jet rovnou. Krása ničit, ano. Tak, tím pádem máme 18 bodíků, to je hezký. Bum, bum. To by jsem vůbec nedal tohle, to máš tady, ty máš taky děti chaosu a tohle. Vize válečný, okej. Máš už nějaký, tyhle máš? Centigory máš už na tom. To bychom mohli dát. Tady je pro Centigory, myslím, že něco, nebo tohle, tohle z toho. Odolnost, rychlost, čelní útok, to je super. To bychom jim mohli dát. Tak, běž z toho, až se nezbavíme toho. Ok, nevadí, tak se hodíme do postavení. To nám to vykompenzuje, vyléčíme, doléčíme. Ty bys mohl jít prohledávat prosky. Tady jsou, jasně, jsem si myslel, že... Ne, já vím, že jsou tam, dobrý. To jsem si myslel, ale vše Ashin, aha, myslím, že tady je Scryer. Jak nic. Tady je pevnost. Tam budou hradby, ne? Tam se boje na hradbách. V pevnosti tohle, to je něco jako tady, že jo, pevnost, ne, počkej. Jako tady, Helmgard. To je to stejný. Tam sice jako nejsou hradby, ale jsou tam hradby. Okay. Co ještě tady zabírám? Oh, tohle. Je, zabírám to? Zabírám to. Takhle to vypadá, že ne, ale ano. A ten Gorsel. Okay. A tohle, tady už to stoupá, ale tady to stoupne ještě víc. Dobrá, kdo dál? Jo, náš námořník. Náš námořník Ulruk, tak velmi rychlý, ano, velmi, velmi rychlý pohyb tady. Hele, tady bychom mohli něco dobývat, co? Tady jsou nějaké armády. OK, další kolo. Au. Dneska žádná bitva nebude, hele, dneska žádná bitva nebude, dneska je to všechno automatika, jako tyjo, 80% téhle kampaně. Malekit se snaží, hele, Malekit se snaží, ale kamaráde, já tě chci domlátit, srá dělat. Jako už jsem ti vzal všechno, co jsem potřeboval, Nagarond. Ale potřebuju ničení. Potřebuju sbírat značky ničení. Takže hold, budu muset ještě zmasakrovat pár tvých sídel. A ty máš stejně hodně, schválně, kolik má sídel teďka. Hele, přijmout růst hordy nepotřebuju, přijmeme dar chaosu. Schválně, kolik má Nagarond. Děláš si srandu. 32 sídel.
Jo, ok, oni se konfederovali s kultem rozkoše, tak to jako nedává docela smysl, ty měl tak 16 nebo kolik. Ale ty vole, to je boj s větrnýma mlýnama pro mě tohle z toho. Já je masakruju, jak jen to jde. A prostě nic a nic a nic. To je tohle. Oh, elfí město nějaký, hezký. Když bychom udělali kámen zde, tak zabereme pouze tohle a tyhle dvě. Když bychom... Počkej, kde máme tady? Tady, takhle máme kámen. Takže kdybychom udělali zde, tak je to taky na prd. Kdybychom udělali zde, tak je to lepší, že? Mi to ani nezobrazuje tady to území. Takhle je to lepší. To vypadá. Ok, tady musíme udělat obětní kámen. Prastaré město, něco, měsíční úlomek. Ok. Taurok si pojď. Oh. Malus. Oh. To bude dobrý úlovek. Malus temná čepel. Kurňa, bych chtěl dobít tohle, ale. Chmurnou državu. Bych chtěl dobít. Protože on tam zajede a bude to těžký to dobít pak. I když máme dvě armády, tak je to v pohodě asi. Ale... hele, mohl bych udělat tohle? Přepadení? Když ho přepadnu, tak se nebude počítat tahle posádka, že jo? Uvidíme. Aksho. Blokuj. Co dál? No, urychlení výzev, no, aspoň bude levelovat. Úspěch, wow. Akšo. Já nevím, jestli půjdeme na ten Gorsel, anebo jestli půjdeme... Nedovolený vstup, no to je smůla. Oni nedovoleně vstoupili u mě, já nedovoleně vstoupím u nich. Co jsme si, to jsme si. Chaos tady útočí na... Oh, wow. Oni je masakrou docela, okej. Okay. Wunsru... Chceme něco stavět Wunsru, panáčku. Tohle z toho zatím takhle. Sníží velení. Tak, teď je šance, že to malu se tam přepadneme, než vejde do sídla. Zdá se, že ne. Má stejně ty temný elfové, mají jako docela dost dobrých těch šlechticů. Malekit, Malus, Ježibaba. Co jako, ok. Kurňa, kdo má nejlepší hrdiny vůbec jako? Dáme to takhle. To objíždění je na prd. To jsem nechtěl do prčic. To jsem nechtěl. To byl jiný hrdina. A to je jedno. On verbuje, co? On verbuje, Parchant. Jako když ho přepadnu, tak bych ho měl furt sejmout. Zatím teda. Tohle je nůz. Ostří krvavé královny. Při přepadu bych ho měl furt sejmout. Tak, Kazraku. Tyjo, pojďme na tu pevnost. A on tady má říský rytíře. A on tady má moždíře, to bude bolet. Oh no. Co obléhání? Se mi nechce útočit do moždířů teda s bestiema, jako. Nebo spíš obklíčení. Praporec máme, koho? Jsou 8 základních zranění, zbraní. Já to rád dávám těm obyčejnějším regimentům, aby byli o něco méně obyčejní. Hej, proč mi ta mapa takhle
pole natočila. Ne, oni to tady ničej. No, to jsi teda nebyl nikdy, počkej, já to jsem nechtěl, ale otevřít diplomaci, já jsem si chtěl podívat, kolik je tady značek, kolik je tady ničení, 20 dohromady, No jo, jenže, ten chaos to tady ničí. Můžu se tady vylodit někde? Já jsem mohl vzít poklad tady, a to je jedno. Dlabu na poklad. Co tady máme dál? Ty pojď poskoumávat. Skaveni tady řádějí, to je masakr. Akšau. Oh, Volkmar, oh no. Kam až dojedeš? Nikam, okej. Okay. Nebo, teď nevím. Protože verbuješ. Dobrá. Hezké. Hezké, další kolo. Ne, on už dorazil na poslední. Ne, on měl ještě pohyb. No, fuck. Ne, přepadení, okej. Okay. Pěrhovo vítězství ztráty vyšší. Musíl ještě naverbovat nějaký věci, nebo ne? Jak to vypadá? To nebude zas taková jasnačka. Tak přece jenom bitva bude, hele, dnešní video. Sice je úžasný, že ty bitvy... Že ty bitvy mi tam chodějí tyjo, na konec videa, když už chci končit, a ještě ne, ještě to musím protáhnout na zase 40 minut. Nemůžu mít 30 minutový video. Ne, musím to mít na 3 čtvrtě hodiny zase. Jo, přesně v tom rohu. No tak ty kráso, to je hnus. To je nejhorší. A navíc má dost prostoru, tyjo. A on ne. OK. Počkej, jsem chvilku myslel, že jsem to já. On má taky mantikoru. Oh no. A já půlku ale jeho armády nevidím, to je ten problém. Wow, ty jsou hustý. Ty elfové. Slanešovi ženci. Hezký. Ty designy jednotek prostě to tady je skvěle udělaný. Přemýšlím, jestli bude lepší útočit odsud. Spíš než odsud. Ty tady má kopíníky, tady mám. Ty jsou dobrý proti pěchotě. Zbroj prodážející. To je dobrý, já tam pošlu někoho, kdo nemá žádnou zbroj. Tady bude hrdina, protože ta je vždycky, ono to je od nejlepších jednotek po nejhorší. Pak po jízdu a pak střelci, že jo. A letecký asi na závěr, mám takový pocit, to dává ta hra. Takže na kopíníky by to chtěl poslat nějakou pěchotu asi. Tady si to bude blbě rovnat ta armáda. Na kopíníky by to chtěl poslat nějakou pěchotu. Střelce sem, jo, to je fakt stupidní tohle, tenhle přepad, holy shit. Oh, no. Jeden přepad horší než druhý. Angers! Co ještě minotaury musíme dát někam? Ježíš, malinké se kam s vámi. Možná ty kopíníky dáme sem, hlec. Tady jsou ty jezdci, tak to by se hodilo. Asi. Jo, a... Vy jste rozestavený. A vás dáme asi sem, hlec. S tím, že ty střelce trošku... Ne. Ty střelce trošku posuneme dozadu. Takhle. A pak je posuneme dopředu. A minotaury. Minotaury dáme sem, tak to zahájíme. Pozastavíme. Posuneme. Přesuneme. Posuneme, přesuneme.
Nebo přesuneme. To je přepadení, skoro nepřepadení. Oj. A uvidíme, jak se odkryjou ty další jednotky, já nevím, kde tam co je. Tvé skryté jednotky byly odhaleny, oh ne, mé jednotky byly odhaleny. Co budeme dělat? Co si počneme? Dostřel, počkej, to je dobrý, to chci. To má tady střelce, co? Dej to tam. A máš lektvar rychlosti nebo něco? Velení máš, nezlomný, to je hezký všechno. Jo, to je akorát. Zautočte na tohle. Zamknout. Vy si tam taky najdete nějaký cíl, hele, upřímně. Upřímně mě to jedno, koho si tam najdete, někoho si tam najdete a někoho zapte. Co to je, Ungoři, na tu jízdu běžte tak. Jo, jasně, minotauři do kopníků, proč ne? Hele, zdrhněte, pěchota tam zajde zpátky. Tady se děje to, že tady má hrdinu, tak ho zabij. To ještě zatím asi nepotřebujeme dělat. Tohle sem. A to je Manticora jejich, co? Fuck. Střelci se musí posunout dál, protože ty jsou daleko. Pěchota tam útočí. Tady mě trošku obcházej, to nevadí, tak jim zaběhneme dozad s tímhle s tím. Pěchota tu bojuje a vůbec nevím, kde kdo je, kde se co děje, tyhle z tí už jsou v háji. Razorgoři jsou relativně k ničemu, musím říct. Nemám rád Razorgory, tak řekl jsem to. Nemám rád Razorgory. Je to moje nejméně oblíbená jednotka, protože tyjo, má třetinový ztrát, čtvrtinový ztráty možná. A už zuří. Už jsou mimo kontrolu, už je nemůžou vládat a je to v loji, je to špatný. Vy útočíte. Tady útočte na ně třeba, tady potřebuji nějaký větší posily, tady to on stojí na ně třeba. Co to s Plzenci? S Plzenci, hele, tady máte úplně cíl na ně, pojď sem. Výborně, obříku. Zbabělci? Vůncu. Co prosím? On dvě vteřiny byl v tom souboji. Ještě říkám, ne, nezlomný mu dávat nebudu. What? Jak to, že přišel o tolik zdraví? Co to je? Střelci, kde jste? Palte na ně. Ne, palte na ně. OK, tak to jsem nepochopil, co se stalo, dobrý. Wunsru prostě okamžitě přišel o... Vy proč jako utíkáte za nima? Za střelcema, který vás akorát se snaží roztáhnout. Pojďte sem. Wow. Tohle jsem... dobrý, vyhráli jsme, vadí. Ale jako proč Wunsru najednou... V souboji s Malusem najednou úplně... Totálně přišel o veškerý zdraví během chviličky. Jasně, tohle je v podstatě legendární šlechtic, chápu, ale tyhle, to byly dvě vteřiny.
OK. Jesus. To jsou věci. Kurňa, to není žádná sranda. Oh no! Wait, what? On to došel? Volkmar to došel? Odsud? OK. Samé zajímavé věci se dějou v tomto kole. Samé zajímavé věci. Ty krása, to musela jít v pochodovém aspoň, ne? Ale v pochodovém nemůže. Doplňme ztráty. Já se rychle přesunu. Dál to tady hrotit nebudeme. Ty krása, wow. Započneme tohle. Boom. Jasný, dej to sem, jasný, dej to sem, jasný, dej to sem. Tak, máme tohle, to znamená, teď potřebujeme dobít tohle, tohle, tohle a tohle, což znamená co? 16, 22, 32 a 40 bodů. Hezké. Jak svátl už je tady. Ty potřebujeme teďka příště. Co je tohle z toho? Jo, to je ten maršál, to je to DLCčko, který nemám. Okay. A jak tento došel v pochodovém? No jasně. Sypiš? Dobrá, no já zdrhám. Ty jo, porazím ho v přepadu? V přepadu bych ho porazil, ty vozy jsou mu v přepadu relativně na nic. Gorkagu. Ok, dobrý, takhle necháme to bejt. Nazdar bazar, mějte se krásně, děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.